Čas začít hrát. Takže Lies of P, nová soulovka, hráli jsme demo, bylo to dobrý, teď to vyšlo, má to 82% průměrný hodnocení na Metacritic a je to jediná soulovka, kterou budu hrát do konce tady z toho roku, protože žádný další nevycházejí. Vlastně vychází remake, nebo soft reboot, nebo jakkoliv tomu chci říkat, těch Lords of the Fallen 13. října, takže to budeme hrát taky. Teď už je to plná kampaň, všechny boss fighty, AC Mirage nic. Ještě jednou řekneš Assassin's Creed, že je soulovka a já ti vykážu z tadyhle z toho chatu. A to takže permanentně. A co Forspoken DLC? Stejná odpověď. Hail to the king, baby. P a jeho život. Já, už se mi kompilou shadery. Má to denuvo a prej se shaderama to docela bojuje, tak jsem zvědavý, jestli to poběží v pohodě. Demo běželo Hail OK, king, tak jsem to nestihl, ne? Bramborový knedl, dík za 41. Dobře, ale co AC je soulovka? Pokud soulovkou myslíš, že ti vezme duši a prachy? Ne, jak jsem já soulovka v tom případě. Hail to the king, baby. Snáči je ještě shader jim ho, ne? Kámo, ta kamera má zase kabel, já to úplně vidím. Tak, nová soulovka, let's go, všechno first try. Dneska všichni donors klasický homies, tak tady mají šanci, mám tři tyhle ty videohry, plus nějaký kupony Smarty, pravidla znáte. Pojďme si to užít. Tyrydy, přijďte na můj stream a dejte follow, plus. Sorry Tomisko, každý, kdo musí říkat, lidé mi přišli tyhle na jeho stream, na našich kanálech, nikdy nebude dobrý streamer, sorry. Ne, já si nic dělám. Carlo Collodi, velký spisovatel. Jaký máš ovladač? Žádnej, to hraju na PC. Respektive teda na klávesnici a myši. Jež, mohl bych to hrát na kontroleru, to není úplně špatný nápad. Já když to totiž držím, když hraju na ovladači, tak se u toho můžu víc vychillovat. Ha! To je ocelová ruka. Ty vole, moje ruka je augmentovaná, jako kdyby to bylo Deus Ex. A, dobrý? Ok, už jsem na kontroleru. Nejde tady udělat to, že si přepneš ty inputy a že budou ty, že budou vypadat jako PlayStationový, mě by to docela pomohlo. So, šopnu se tady semhle, abyste viděli souly. Your dark soul, hand it over. Jak v chillu bys byl, kdybys to hrál na svý IMAX televizi? Vůbec bych nebyl v chillu, protože... Takže prosím, nepište sračky, díky. Nebyl bych vůbec v chillu, protože to je v obýváku a tam to nemám odlučněný. Prostě ten obývák je fakt velký, takže tam je, by tam byla ozvěna, kdybych tam řval. Maestro, dík za Kiliáše, čus. Doupovič, dík za 16. Domovníku, dík za 41. There you are. Ty tuky jsou docela malý, čekaj, já spojím si jdou zvětšit. Nejdou? Teď jsou titulky pouze J nebo N. Dobrá večera všem a dobrou zábavu přeji. Kontroler. Button settings. Ne, nejde to přepnout na PlayStationovej. Je tady jenom Xboxovej. Pohoda, já se to aspoň naučím na Mortal Kombat. Titulky nejdou zvětšit, takže s tím vám bohužel nepomůžu. Takže vials jsou nahoru. Jo, tohle je pak to broušení těch zbraní, kde si zlepšuješ tu durabilitu. Třeba o čem ta hra je, nějaká příběhovka. Teď jsem ji spustil, jakože třeba před 5 vteřinama, takže si myslím, že to zvládneš. To jsou volovka každopádně. IDDQD, dík za 2 kill, děkuju. Co máš hromadu Xboxy hledačů? To mám. Jo, ty máš vlastně toho robota Gemini. Umí to běhat? Možná za chvilku. Čus chat, už jste mi chyběli, 2 týdny raní. Prosím, přijď do hotelu Krát. Ano, Sofio, už jsem u tebe. Moje Firekeeperka. Takže vás zas budu srát. Jobu, ahoj Vojto, ty jsi tady taky. Upper belt, lower belt a vybrat item.
Ano. Extra bag a use item. Last resort, to umřeš. A ne, děkuju. Takhle. Pustím si tady světlo. A už můžu. To bych jich za 18, děkuju ti. Najdu, ale potřebuji nejdřív sekačku, protože venku budou roboti už. Roboti autoví. Jsme v Paříži. Jsou tady roboti. Já jsem Pinokio. Musím najít Gepetta, svého tvůrce. A zjistit, co se kurva děje. Ulice nejsou bezpečné. Já jsem řekl, jsme v Paříži, ne v Londýně. No, to už je vlastně dneska skoro to stejný. Tak, tvůj kombat. Dexterity. Síla. A nebo balance. Ty vole, já nevím, no. Jako jsem takový vyhublej, já si bych měl jít dex, ne? Ahojda Agro, jak to jde, pane šefi, kde? Chat, je dex build gay? Samozřejmě, že kurva, jedeme strength build. Jsem znechucený, že vůbec někdo napsal dex. Ty píčo, jako mám great swordu. Holy shit. Celá ta postava je bezpohlavní, no tak je to loutka. Okamura jmenuje se Sekiro. Pinokio, kamaráde, kdybych měl rapír, tak je to pých oči, jo. Anonymní myš, díky za slovečku. Ty vole, ta mechanická ruka je, kdybych byl v Metal Gear Solid 5. Odešla bouřka. A trochu prší, ok. Dash je Bčko. Lock, extra bag, weapon. Mám jenom jednu, takže je tady two-handed. Hello there, officer! Stop, I'm the officer of the law. Drž píču. Perry by tady mělo jít. Já se pamatuju, že v demu jsem to nějak dělal. Teď už jsem to určitě zapomněl. Owned! Oh, to je tak easy videohra. Pojďme si ještě nemůžu brousit. Hoblovat. Kolečko. Nevím, co je. To je hlavák, jako v Deus Ex byl. Jak je sprint? Neříkej mi, že tady není sprint. Zase zapnul hru a už je klasický přefarmen klasik. Chodat, co říkáš na tuto hru? Teď momentálně mi běží na 120 fps a vypadá hezky, stejně jako v demu. To je můj upřímný názor. Hýlovačky! Pulse Cells, to jsou prakticky Estus flasky. Takže tak. Počkej, weapon durability. No, už jedem. Whee! Koukej, vrn. Tak já si to brousím. Tak, dodge. Ty dodge udělali, ale koukám delší. Ty vole, to je super, že můžu uskakovat, že to fixnuli od toho dema. A můžeš uskakovat větší dálku i s two handou. Jo, tady začínalo i demo, no. Ta hra bude úplně identická, podle mě. Ta levá ruka byla pak na nějaký super anal fisting, ale už nevím, jak to bylo. Cardmanož, dík za 2 kill chat, nejsem přefarmenej hnedka na začátku, če. Na něčem je, tyhle ten jo, na Bčku už to mám. Stejně jako úskok, takže just like Bloodborne. Če, první boss bude first try, jinak jsem nejhorší hráč Souls her a vypnu stream a hostnu Check Clouda. Ty vole, kámo, tím, že se sprintí na Bčku, víš, co to znamená? Že je čas na claw grip, takže budeš takhle sprintit. Takhle budeš to držet, aby si sprintil. A takhle budeš mlátit. To je můj claw grip z Bloodborne. Klasický grip. To mi zase budou bolet prsty, do prdele. Už nemám trénink teď. Elektrický zámek. Top Dono, jenom 1K na konci streamu. Clueless, ano, jenom 1K. Doslova včera Top Dono za 12 000. Pojďte se, kdyby si ho sprintil mě. Če, držte píču, já chápu, že je víkend, ale přestaňte být nadržený. Myslíte si, že jste jediný tady nadržený? Nikoho to nezajímá. Guard. Jasně.
Dobré, a kde je Perfect Guard? Těsně předtím, než jsi chycený, tak to dá Perfect Guard, dostaneš damage, teda nedostaneš damage, jenom stamina se skonzumuje. Nice. Hele, čet, mám to zkusit, jestli zvládnu na Perfect Perry. Easy. Get fucked. Jdeme na to. Sleduj, jo? Sleduj, jak je pomalej. BOOM! A čím je odemčen, ultimátní web defense technique, zničil si oponentovi zbraň perfektním Perry. Chat, chat, kdo je Souls God? Jsem to já? True. Máš deluxe edici? Jo, chat, nedost... Já jenom, po tom, co jsem u předchozích dvou her měl disclosure, že to je hashtag ad, tahle hra není hashtag ad, ba naopak. To je od vývojářů Dark Souls, nedostal jsem klíč od distributora, ani od vývojářů. Takže tuhle hru mám normálně hezky po starý dobrý cestě koupenou. Takže mám deluxe, jakkoliv to chceli slovat, edici za 70 Eček. Mám to normálně koupený, nejsem vůbec v kontaktu, takže to můžu trash-talkovat. Protože jsem za to dal peníze, takže jakmile budu mít jedinej frame drop, tak ty vývojáře zmrdám. Zmrdám je úplně do sraček. Protože jsem za to dal 70 euro, kamaráde, mohl jsem jít ty vole do Chicago na burger. Takhle zmrdat mě. Každopádně vy tuhle hru můžete mít v točaléře, mám tam tři, ale klasický edice, takže ty se odemykáš v neděli, jenom abyste věděli. Když nedáš hezky po starý cestě upirátěný, no, proto jsem právě dostal Steam Achievement. LUL. V pondělí ne. Co je dneska, pátek? Sobota, neděle, ok, tak pondělí vlastně. Jo, máte pravdu. Takže v pondělí budu posílat klíče, který dneska vyhrajou. Aha, proč tam jen tak stojí? Jo, to je proto, aby si samozřejmě ty vole naplánoval. Step, step, step! Kamaráde, to jak ho vycvičil. Já na ten payday preload. Nemám tušení, Mášo, až dostanu klíče, jak ti to řeknu. Ale dostanu to odpoledne, takže jestli to za 5 hodin nestáhneš, tak by ses měl přestěhovat. To je jednoduchý pravidlo. Krásné kombo. Če, je čas řezat? Je čas řezat. A moje durability je back. Still no frame, díky za stovečku. Když nedáš bose na first try, tak poješ a zahraješ Yumi v jungli na ranked. To ne. Kamo, to je doslova jak, to je jak Leatherface. Passenger note. Pokud někdo toto najde, pokud někdo najde tento zápisek, utečte ze stanice. Run. Chat, někdo psal už na Steam recenzi, že ta hra je zbytečně těžká. Já říkám, že je to stejně těžké, jak demo, a to bylo relativně v pohodě. Ale zase, že dnešní hráči jsou pussies a už zapomněli na soulovky, protože už dlouho nebyl Elden Ring. Chat, ještě jsme nezodpověděli na zásadní otázku. Je tato hra just like Dark Souls? Is it just like Dark Souls? Hail to the king, baby. Ergo je život. Myslím, ergo jsem. Dobrý, ne, chat? Filozofická rovina, ne? Neděláme to tady? OK. Tak to zkusíme trošičku downgradenout ten humor. Dobré? Nice. Jsem rád, že mám nějaký propojení. Copperfield je dík za 33, děkuju ti. Kenny dík za stovečku, pane Shepard dík za Kiliáše. Kurva, to byl dobrý nápad, ty vole. To byl dobrý nápad dát to na gamepadu, protože reálně, když hraju na gamepadu, tak se můžu natáhnout takhle na tu Herman Miller židli a moje záda mi poděkují. To je tak relax. A víte, co je dobrý? Nemám ruce na klávesnici, takže mi furt neutíkám již doprava, abych banoval pleby. Kdo mi to poradil, že to mám pustit na gamepadu? Kdo mi to poradil? Já mu giftnu saba. Kdo mi to poradil? Kdo mi to poradil? Plebs, kdo mi to poradil? Kdo jsem to já? Ano! Jsem to já. Tady Fidži, tu má follow od 2. září 2016 a píše LOL, zapoj Xbox, XD. Doslova mu jdu dát saba a kdyby měl čas, tak zítra se můžu stavit, můžeme si dát nějaký film, třeba Barbie na digitálu ve 4K, koupit popcorn a objímat se. Co ty na to? Je, Tony Salieri, vítám vás.
Bity, dík za 37, Copperfield, dík za 33. Če, nezapomeňte, je půlka září, máte ještě půl měsíce na to, abyste využili septembrový slevy na suby. Můžete mít až půl roku suba za 70 korun, což je nejlepší cena, jaká bude celý rok na Twitchi. A já slibuju, že v následujících 6 měsících nepřejdu na Kick nebo jinou platformu. Hleda, že by mě zakázali Twitch kvůli tomu, že se nepodařilo ověřit identitu jako dneska na Instagramu. Co máš za telku? Mám od Sony, od PlayStationu jsem dostal nějakou dvoumetrovou. Bravia, tu, co vydávali k PlayStation 5. Že je dobrá na hraní, má 120 totiž. Refresh rate. Ty vole, tady je ten první jakože miniboss. Naštěstí, já vím, jak se je zachází s minibossama. Hele, nech mi dá to Perry. Proč to nebylo perfect Perry? Vy mu nedá perfect Perry! Bludiáš. To se jsou ti peníze, když všechno dostáváš na pražský byty. Do píče, dvojitej da, perfect Perry, viděl jsi to? Stagger, podrž pravej trigger na charge útok. OK. A tím mu dá, jo, tím dáš ten. Ty vole, já vím, jak se to dělá, ale já se bojím, že to nestíhnu. Nice! A teď fatal attack. Když zrudne. Let's go! Let's go, baby! Step, step, step. Chat, first try, miniboss. Kdo je kurva? Mr. Soldier! Kolečko, to je jenom na házení, myslím, nějaká pičovinka. Tipo, já mám prostě ten claw grip na tom, jak je ten sprint na Bčku vpravo, já mám claw grip prstím, ukazovákem. Já budu mít vyloženě, mě budou bolet prsty na konci té hry. Tipo, vidím, jak si skurvím zase prsty. Herdin je frajer, ty nemáš ani kolo smrti. Chat, Herdin hrál rok a půl Elden Ring. Herdin, s jeho přístupem k novým hrám, tuhle hru nainstaluje, tak možná v úterý, za 2 týdny. Bude hrát 1 hodinu gameplaye každý druhý den po tom, co dokončí vole segment politický. Takže myslím si, že třeba někde na jaře 2024 bude u finálního bose. Piper Perry, díky za 100 bečků. Kde je Piper Perry? Ty dá díky za roční. Čau, Nevojtas, dneska jsi super vtipný, zábavný. Čet, nevypadá ta hra nádherně. Hrajete za femboje, jste v Paříži, ještě v době, kdy ženský neměli volební právo a mohli se popravovat gilotínou. Ty vole, já si myslím, že tohle je sen. Jako já tady nevím nic, co by se mi nelíbilo. Mám pořádně vychlazenou kombuču. Ten mladý Dorian Gray. Ne, to je Gray, ten rapper. Gray 256. Krat Central. Chat, kdyby tuhle hru dělal Máša, tak se tohle z toho bude jmenovat Kratom Central. Stargazer. Jo, ale já nevím, proč si developeri snaží, já chápu copyright, ale takhle tomu nikdo nebude říkat. Protože tohle je doslova bonfire. Bebebe, bonfire! A marvelous device the stalkers used in the past. Wow, já nejsem stalker, jo? Tý holce jsem se nenastěhoval vedle do ulice. To si jenom vymyslela policie. Če, myslíš si, že kdybych měl košili, co má takovýhle Včko, tak v tom bude vypadat mužně nebo jako super teplouš? This stargazer will make you stronger. But the stargazer's strength doesn't last forever. Dobře, rozhodli jste, beru ji na Madmong party. Level up, ne, musím se přefarmit. Mladý Bohuš augmentuš akorát se mu nezvětšuje nos, ale něco jinýho, a ne když lže, ale když pedofíluje. Skvělý. Tam mám 2000. Kde jsou vysvětlivky?
Vizality jsou APčka, jasně. A def. Kapacita je... Co je kurva Legion? Tvoje váha, takže gear. Motivity je... To je damage. Takže to bude moje main damage. A v čem je... Co je to? Vigor je stamina. Já mám jenom 5! Dej to všechno do toho, potřebuji víc staminy. Nemáš dostatek erga, če? Víte, čeho mám dostatek? Mýho ega, lololololol. Proč je tady adaptabilita? Není. To není Dark Souls 2 držubů. Termite, dim ergo, ano jo, počkej. Equi, bagl. To se hraje nice, kolik stojí. Tadhle ten Rolex stojí 70 Eček, jinak 60. Jinak klasická AAA cena. Na Smarty, když tak v popisku je, to pod streamem je za 15 krabicovka na všechny platformy. Hail to the king. Jo, já jsem dostal pre-order věci a Deluxe Edition kostý. Já můžu být do svá clown. Ok, že to neberu. Consumable, tohle to je... Fable, to je... Jo, to je na manu. Myslíš, že hotel Game Passu bude v pondělí zadarmo. Proč jste mi to neřekli? Já bych to nebral do ty vole, do toho, já bych to nebral do točky. Vy jste chat. Proč mi to nikdo neřekl? Molotov a tohle stojí jenom, aby si přilákal pozornost, ok. Skvělý vole, takže já mám v točce 3 hry, co budou v pondělí v Game Passu. Chat, ale tam nemáte achievementy, když to vyhrajete u mě, tak máte achievementy. To je dobrý, ne? A můžete to hrát klidně i za měsíc, za dva, až na to vyjdou datadisky, který, já nevím, jestli vůbec slíbili, podle mě ne. Kdo maže, ten jede. Kdo brousí, ten se pod mě trousí. Rdousí? Já nevím. Tak, víc staminy. Víc staminy. Líknuli mimochodem fotky kostýmu z Spidermana 2, tohle jeden z nich. Já na to neklikám, já vím, že tam budu já v náckovský uniformě. PES! To je RoboPES boys, takže to je v pohodě, že ho biju. To je rým jako Martin Revoltu. Markus Revoltu. Viděli jste ten Dodge, co jsem předvedl. Italové mají tuhle hru zadarmo a v kolektorce navíc pizzu. Ale tohle je Francie. To není Londýn, tohle není Itálie. Če? Víte, co je opravdový Lies of P? Když na konci streamu slíbím, že si neobjednám pizzu. Londýn, Itálie. Kamo, on řekl, ty vole, Italové mají tuhle hru zadarmo, tak říkám, tohle není Itálie a před chvíli psal frajer. Wow, ten Londýn vypadá dobře, říkám, že to není ani jedno, ne že Londýn je v Itálii. Čet, vy idioti. Dík za suba, Vojto Okajč. Takhle bych vás praštil. Takhle bych vás byl jednou za druhým. Tak, ergo, Fable, čeho se přefarmím v první lokaci, jenom proto, abyste brečeli, že to všechno dávám na first fucking try. Time si 183, krát exhibition byla odložena. Toto rozhodnutí bylo kvůli tomu, že naše loutky začaly být cray-cray a vraždili civilisty, koně, zvířata. Můj barák je v Itálii. Počkat, moment. To není vtipný. Proč se tomu sněju? To není vůbec funny. Lies of PP. Chat, Lies of PP je, když váš penis v klubu po třech drincích říká, že ta holka je docela sexy, ale střízlivý, byste se jí nedotkli ani dvoumetrovou tyčí. To jsou Lies of PP. O, oh, to je lepší fragment, ten je za 3 kila. Zdravím Diky za kód na Smarty at Sedary. Víš, co je Lies of AG? Jaj, kámo, já si myslím, že tohle to ani nepoje odhadnout, protože vy na to máte nějaký vyprcanej seznam na všechno, o čem jsem kdy lhal. Dobroušeno. Já víte proč jsem tak dobrý v té videohře, v tom broušení zbraní, když je potřeba. Protože jsem včera brousil
Vaší babku, to jste nečekali, že? Hele, ale lepší než Petra Habku. Protože já prostě nesnesu žádnou mladou šlapku. Tohle není Mexiko. Okej, čet, reálně vy teď jako doslova budete prostě psát každý jeden stát nebo hlavní město. Jako hra vypadá pěkně, ale bude lepší, když se tam objeví steampunková téhle. Vojto, tyhle Lies of P mám i já, když koukám na tvůj stream. Lies of PP. This is my PP. This is my PP. This is my PP. Au! Čet, já chápu, že je po výplatách, ale ty vole, jako prostě spamovat tady joky na Kileáše a ještě k tomu dostat šanci vyhrát videohru nebo kupon, jako to je pík mého streamu. Seřezaný jak debil, vole. Jestli je to Paříž, tak to dokáže najít Emu Smetanu. Ema Smetana nemůže točit totiž druhou sérii award winning seriálu Eliška a ty vole, jak jsme netenili. Damian. Ta holka, za kterou je sexy, ty doslova kluk. Doslova to je Pinocchio. Doslova Itálie je hlavní město Paříže, New. Če, ticho, čonkrs ty vole. Co je pík tvého streamu? To nechápu. To nechápu. Kolik mám těch? 1500 soulů? Do prdele. Říkáš ty, že je to kluk. Aha, okej, okay, chápu. Čet, sorry, já se to strašně moc užívám, jak to hraju na gamepadu, běží to plynule, je to soulovka. Se omlouvám, mám dobrou náladu, takže... Já se omlouvám, mám dobrou náladu, takže jestli to bude vypadat, že mám ADHD nebo autismus, tak to je, protože tak se jenom projevuje, když jsem happy. Lies of AG číslo 1, všechny letošní merch Goaly. Ha! Co? Praškovice se ještě neprodávala. Dobrá nálada rovná se dono každých 30 sekund. Ne, ne. Če, to není peněz máte, protože vole, jsem prostě ounil lolko, že jo. Některý nemáci mají červený útoky, který nemůžeš dožnout nebo guardnout, ale můžeš je counternout perfect útok. Ty vole, no jo, tady nefunguje dodge jako v soulovkách na ty rudý útoky. To je dobrá píčovina. Mrtka! Pojď vole. Nice. To je píčovina, kolik má HP. Do hajzlu. Čet, jak dobrý jsem. Jak dobrý jsem. That's fucking true. Rudý útok, to je rudý útok. Ten je špatně přeložený. Jakoby rudý útok je, že na mě zaútočí robot, který vypadá jako ženská, co umí udělat AI češtinu. Playzone jede teda hodně rychle, proč je doslova na Playzone článek a Gradus oznámil spolupráci s Fortnite, dostane 500 000. Kámo, to mi neříkej, že vyšel actual článek. Jestli tam bude 666 komentarů, tak pošlu 1000. Ha ha ha. Ho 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 ho. Pojď to sorry, ale tadyhle z toho je kompliment alá, tak já mu teda polichotím, ať se nezabije. What the fuck? Čemu, že se soustředit na hru? Proč vždycky u soulovek je absolutně nejvíc unhinged chat a dona? Mně přijde, jak kdyby lidi prostě konfy, ohníček, relaxační soulovky. Můžeš na tu postavu referovat neutrálně, pros. Tak aspoň nemusím spochybňovat mou sexualitu. Ticho. Když se máme soustředit na hru, když ji hraješ ty. Ha! Můj to proč vždycky, když jsi single, tak mě přijdeš zábavnější.
No to protože to je survival režim. To je survival instinct, že abych neumřel sám, tak musím vyzařovat funny, pozitivní vlny. Aby si host mysleli, že jsem normální. To byl nejvíc sarkastický kompliment, co jsem v životě četl. Taky nemám žádnou záklopku a jsem zbytečně edgy, jenom čistě proto, protože mám pocit, že skončila jedna éra. Urgent repair tool, jo, to je, že si můžeš to, že si můžeš... Nahodit tohle. Ale rychlejš. Takže Fon se ten nos roztáhl o 17 metrů. No, moc lhal, tak se roztáhl. O 17 metrů. Už si někdy viděl takovej nos. No, v Liberty na AJovi. Padej odsaď, ty grázle. Bohužel, zlatíčko, v maske si bol viac sexy. Dobré, Anne Vanesso, vypadni z toho altu. Řekni mi to do ksichtu na Mad Moon Party. Tak. Ty, ale tady docela prší. Já mám to trošku stlumit, ten jde ještě hodně na hlas. Už to vrátí zpátky na sedmičku. Pinocchio audio kniha, díky za 200 korun. Můžeš vůbec vařit, nebo žiješ jenom z toho, co doveze Volt? Če, proč bych se učil vařit, když mám Volt kredity? A vyloženě. To můžeš outsourcovat ženský. Jaký z toho máš zatím pocity? Tak to je stejný jako bylo demo a to bylo dobrý. Takže já to tady prosprintím. Prvního bosse one shot. Jo, to je ten, už vím. Počul jsem, že muži, který vědí dobře vařit, jsou sexy. To jsem počul takových píčovin. Já jsem počul, že holky milují vtipný kluky, ale co neřeknou nikdy holky je, že ten kluk musí být zároveň sexy. Jinak je to jako ten klasický mím, jak přijde ten super sexy chlap v obleku za tou holkou, co sedí v té kancelářské krychli a říká ten vtip a ona ha, mrdej mě! A pak přijde ten samej, tlustej prostě, s tím samým vtipem a ona human resources! Chápeš to? Chat, vyloženě je, to je prostě pravda. Chápeš to? To, že seš funny, je bombastický, ale kurva, přece nešukáš někoho, protože je vtipný. Tady je obchodník, který v demu neměl vůbec nic dobrýho. Developeři jsem dal jej checkpoint. Počkej, on tady nebyl. Parade Puppet, jsem Puppet Master. To nemůžeš vědět, musíme to hodit do show us. Ha! Hele, co mi vydá víc ten damage? Physical attack plus 3. I'm so fucking physical! Mně třeba představa tebe, jak šukáš, přijde extrémně vtipná. Jakoby v moment, kdy jsem měl skoro 100 kilo, to bylo docela funny, to jako nemůžu hát. Teda pokud samozřejmě zoufalý, se označuje jako funny, ale tak to je tenká linka, že jo? Vůbec co to meleš, když jsi byl tlustej, jak jsi měl víc sexu než 80% tady? No dobře, ale ty vole, můžeš být lehce oplácený a furt můžeš být charismatický, funny ass člověk. Chat! Kdyby vole, každý, kdo má sex, musel být vyrýsovaný, perfektně naběhlý žíly a bicáky, tak lidstvo vymře. Což se teďko stejně jako by děje v Evropě a v Americe. Takže možná to je ten problém. V Africe jsou prostě nižší standardy. Chceš u sexu offline chat? Ne, ale vždycky, když jsem měl sex, tak Michal Noga z Mad Monku. Michal Noga z Mad Monku má šestý smysl na to, když jeho streameři mají sex. Já ti normálně říkám. Po každý, co jsem měl soulož, Michal Noga volá.
To není možné. Já už jsem reálně myslel, že někde prostě u mýho penisu mi nechal AirTag nebo něco. Nemá u tebe skrytý kamery. Dobrý, už je nám na dva hity, let's go. Ty vole, mám 103 kg, mám sex častěji jak ty, sice mám ženu asi 7 let, ale nevá. Prý, ale nevá, jak prsty to zmíní. Jakoby ženu už mám 7 let, že už je to trošku jetej model, kamo to jak jsi to napsal? To jak jsi to napsal? On to poznal jednoduše, Denisa mu neodepisovala. Držubu. Ale Michal je tak smak, ty vole, on prostě, ty vole, já říkám, Denisa ještě neměla greenci, pošli jí tam, ty vole, pošli jí tam greenci a Michal, jo, jo, jasný, mám na ní číslo, já říkám, Michale, ty vole, mě to nepřekvapuje. Michal prostě úplně ne. Ale snažil se mi namluvit, že nezná adresu, já říkám, co kecáš, teď jsi tam byl autem, ty jsi takovej lhář, a on, já musím mazat navigaci v autě kvůli manželce. Jinak by to o tobě nevypovídalo nic moc. Říkám, debile, vole, to nemusíš mazat, jenom jí řekni, že prostě objíždíš herce a herečky, ty vole, s Madbong týmu, ne? Proč vůbec se vracím, jo, abych se přefarmil, já se bojím toho prvního bose. Tak co, už mám na další level. Já se chci přefarmit, než půjdu na prvního bose. Kvůli manželce, Michal Soiga ever. No Michal právě vypadá, Michal doslova, ty vole, má vzhled někoho, kdo by mohl každý víkend v Praze mít sex s jinou ženou. A ten Michal je takovej jako Chad, že je 15 let s jednou slečnou a je happy. A to mě normálně tak strašně, ty vole, inspiruje, že vždycky se rozbrečím, když mi to říká. Já úplně, ty vole, Michale, já bych přesně chtěl to, co máš. Další ženský? To je akorát drama, vole. 16 let s jednou? OMG. To mě vzrušuje. Prostě jak jich za kiliáče, děkuji. Ale ty nejsi hezkej. Kamo, ale vyloženě, ty vole, tvrdě se bavím o Michalovi, porovnání s Michalem. Kamo, kdo, ty vole, je hezkej? Tak. Dáme si ještě extra damage. A jdeme na toho prvního bose. Není šance, že bych to trounul. Román Vašíček, kde kurva... Počkej, co je tady za bo... Tady není ten na mostě. Ty vole, tady je vlastně tenhle boss. OK, boys. Jestli ho nedám na první pokus, giftuju vám 5 sabů. Já! AG! Nyní snipenu prvního bose, protože si pamatuju jeho moveset z dema. Jo, to je ten se smetákem na hlavě, že jo? Ne, s mopem. On našel mop a dal si ho na hlavu. Parade master a není mu rozumět. OK, damage je decent. Píča! Nemám to načasování v ruce. Já jsem si nedal ten oheň na meč, který vlastně můžeš mít. Já jsem kokot, minule s tím ohněm, to šlo mnohem líp. Zase na píču Perry. Jumper. Má pak ještě druhou fázi hlavně. Já budu se giftnout 5 sabů už jenom kvůli tomu, že jsem posrál ten charge na ten match, co jde koupit, nebo jde někde lootnout. Už? Ne, ještě ne. Dobrý, vedle, když si heal. Dobrý.
A je to tady, vole, druhá fáze, jsem v píči pěkně. Ještě mu to nebere damage, protože se mění. Kurva, potřebuji stagger, on je bílej. Bílej, pojď, pojď! Dobrý. Nice. Píča. Píča! Poslední heal chat. Or die. Kurva, kdybych ty vole si vzpomněl, že si můžeš dávat ten oheň nebo tu elektřinu na meč, tak ho mám. Ty skoro to načasoval perfektně. Oh no! Skoro to načasoval perfektně. No nic, čas hostnout Chickyho. Budeš získat nový zbraně, jo. No nic, kdo chce 5 sabů? Já teď budu se svou ženou 13 let, dobře, tady máš saba. Už to nikdy nepíš. Kenny, díky za 5 bábů, čus. Dneska máme 3 tyhle ty hry ve slosovačce, nějaký kódy na smarty, nová soulovka je in, život je dobrý. A jdeme k Čekimu, jak jsi slíbil. Nebudu vypínat tenhle stream. Žádný čekiáš nebude. Druhý sub. Třetí sub. Když dostanete gifted suba, nezapomeňte si ho prodloužit na půl roku. Na půl roku. Čtvrtý. A pátý. GG, go next. Salieri, vítám vás. Musím podívat, jak vypadá ten oheň, co si můžeš dát na zbraň. Tady to není, tak ono, tak se to kupovalo od něj. Hello there. Ciao. Welcome to Krat, visitor. I didn't think there were any stalkers left to fight the puppets. You didn't hear? Figures. You ought to buy something while you're at the festival. Musíš něco koupit. You could use it. Purchase. Jo, tohle je ono. Elektrický blitz. Upřímnou soustrast, ta hra je fakt sračka. 82% hra je sračka. Ty vole, tady je Greatsword a ještě. Really? Já to ochladím. Fable Art. Když gardíš, počkej. Na Ypsilonu to je. A když gardíš, tak to má ještě. Jo, to je jak se to nabíjí. Máš pravdu. Jasný, už jsem doma. Tak, já si potřebuji ale dát do toho lower beltu, potřebuji dát tu elektřinu. A chceš si vyjet. Hvězdička, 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 nezapomeň na tenhle fakt. Nemůžeš to vrátit zpátky. Hvězdička, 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 hvězdička. Elektřina, let's go! To už je lepší. Čupery. Perfect Perry, když dělá tohle. Kurva. Au! Heal. Hilfe! Dobré. Dobré. Boom! Bam! To bylo dope.
Píčus! Vyser si v oko! Já mu nemůžu dát ten stagger. Dobře. Pojď. Nice! A teď, pojď! Hvězdička. Special kind of ergo, který má barvu a vibraci. Ve workshopu ti řeknou co víc. Boro, dík za kilča, kokeš, dík za 200, Boro, dík za gifty, caba, děkuji. Čet, ženo Gucci, hra běží v pohodě na streamu, a on 120 fps na ultra, takže to vypadá, že je Gucci. Zvukově, všechno nice, všechno dobré. Jste píčilovaní, jste vyrelaxovaní, máte snacks, máte vodu, byli jste se vymočit. Máte jednu ruku na penisu nebo jinačích genitáliích. To je dobře. Vpravo je nějaká tlustá moucha. Čet. Vaše vtipy budou slabší a slabší s každým dalším mým kilem dole. Papic nemůžou stoupit, jo, já budu muset tady udělat svůj první lež a říct, že jsem opravdový kluk. Já jsem opravdový kluk! A promění se zpátky na Pinokia. Oh. Ano, můžu lhát. Což na moje roboti nemůžou, říkal Will Smith. Na jaký film je to reference? Boys! Kdo to řekne první, dostane sama. Dobře, ale musí to říct někdo, kdo ho ještě nemá. Dobře, už vidím, Independy. Bylo easy. Tak, tady let's, yeah, sup, enjoy, go next. To rozdík za 22. If you wanna be dumb, you gotta be tough. The Moonstone was not from this world. Moonstone je weapon upgrade, OK. Já nevím, si budu hrát s tou zbraní, nebo já jdu jako jináčí dvouručku lepší. Potřebujeme něco, co má nejlepší scaling na sílu. Což je v téhle hře ne síla, ale motivity. To nezní jak teploušský, jak síla. Ako to, že už hráš? Podívej se na tyhle zbraně, podívej se, jak tady kosím ty bose. Developeři si řekli, kámo, jestli mu to nedáme, ty vole, dneska. Přijede do mýho studia, do našeho studia, ano, mají nás tam rozseká. Pane bože, to je nejlepší streamer, to prodá gargilion kopií, když to ukáže. Každopádně Deluxe edice za 10 euro extra příplatek se dá hrát už dneska od 5 odpoledne na PC a Xboxu, na PlayStationu se odemyká o půlnoci. Tady končilo demo, ne? Ne, nekončilo. Když jsi to sám koupil, buřte. No, jsem bohatej. Jsem člověk. Já jo. Čem myslíš, že jeden z endingů té hry bude, že se z něj stane opravdový kluk? Demo končilo u Gepeta. Jo jo, na tom mostě, kde je ten magor s tou koní maskou. Ten byl těžší, jak tenhle první boss, myslím. Welcome! A teď, pozor. Do credits. Nekončilo to na mostě. Vlastně ne, tam můžeš ještě kus dát. Před tou továrnou to končí, ne? Já nevím, jestli v recenzích říkali, jak dlouho ta hra má být.
Končí to u toho King Kong policajta. A no jo, vlastně, je pravda. Jak dlouho to hraju? Asi 30 minut. Třicet hodin? Co ti je, bro? Jste v píči. Ale pěkný art style na to, že to dělali Korejci. Myšlo, no jako ne, že jsou neschopní, ale že to je Paříž. To je plná hrána. Vražda. Vražda, smrt, zabití. V roce 2038 toho měli loutky dost. Ha, ha, ha. To je stejně jedno, ne? Kolik si za poslední měsíc dohrál vůbec her? Víc než 98% reakčních mrdek na této scéně, gáďo. Snáctý, ne? Choi Ji-won, ten natočil i Parazita. To je actual lore. Už je tu. No jako má obarvený vlasy křiklovou barvou, jako já bych to nerisknul, ale záleží, jako třeba tak za dva měsíce už podle mě budu dostatečně zoufalý. I've been waiting for you. Searched all over the city of Krop to find you. You must have questions. Actually, nejvíce Korejci u této hry inspirovali skrytou hidden gem knížkou Rur od Karla Čapka. Wow, to je můj neznámý, to je můj oblíbený neznámý autor. And that neighborhood is one of the scariest. Please find Geppetto on Elysian Boulevard. I'll explain more once you find him. Jasný. A level up. Takže Sofiu můžeš použít, aby ses levelnul. Díky. Cože je stamina? Tohle, že jo? 125 staminy, dávaj. Look at Gemini. I think he's in shock. Můj robůtek je v šoku. Je v pohodě. That's proof you're broken. The real Gemini isn't so calm. I'm no inventor, but perhaps I can fix him. I could fix her. Perhaps he'll fix himself in time. Přesně tak, já si musím spravit sám. Take this pocket watch. Rolexky. It's a labyrinth of peril right now. This watch will guide you to a safe place. Level up, you fucking life. Andrew Tate Academy. Moonface pocket, ty jsou... Vrací se zpátky v čase. Vrací tě zpátky do času, kdy byl kluk v peak kondici, co to znamená? Jo, že se teleportuje zpátky do hotelu, jasný. Takže to je homeward. 5000! Treasure Hunter možná bych chtěl tohle vzácný ergo. Ty vole, já nechci 5 litrů, když to je boss to, to by mohlo z toho být nějaká boss zbraň nebo něco, ne? Soundtrack hotelu je banger. Celý je to velice nice. Tak, potřebuji zbraň plus 80. Datel je tady zavěšený na větvi. Zdá se, že se prodatluje až k insolvenci. Co dělá Korejka v Paříži? No já nevím, dělá mi teďko očividně Legion Arm. Special Equip, Legion Arm má každou, každá má zvláštní kombatabilitu. Můžeš tam dát mnoho forem. Jsi dneska mega funny, Vojto, děkuju. Puppet String. Ok, boys, sorry, já
strašlivě omlouvám, já vím, že to je obvious, ale tady prostě je tolikrát týhle hře slovo papit, že GG, Lukaci dík za 57, Čermáku dík za 16, Steve dík za zbrusu novýho saba, díky, jste dorazili, če, děkuju za všechny vaše subs, resubs, donos, tenhle měsíc je to zatím cray cray, včera to byla fakt prdel, jedeme bomby, takže tak, jsem rád, že se vám líbí moje starty dřív, kromě dneška LOL. Takže doufám, že budete mít krásný víkend, plný dobrých filmů, jídla, lidí, sexu a videoher. To je jediné, co mi dělá radost. Takže víc už toho nevymyslím. Welcome to Hotel Croft. Můžu se ubytovat? My name is Polandina, butler to Lady Antonia. Alfred. Please let me know how I may be of service at Hotel Croft. Comfort and calm walk hand in hand. To by dělá radost můj sex, welcome, no, když se na ní dívám, tak ano. How may I be of service? Magazine. Počkej, moment. Mě začíná 16 dní dovolená. 16 dní dovolenou jsem neměl nikdy v životě. Nejde tady udělat upgrade. On ještě nejde udělat upgrade, testu si, ne? Máš moon, pokud máš moonstone, může ti upgradenout čepel. Hidden moonstone, 5 kýlí ještě a physical attack pojde o 11 nahoru. Yes. Dávaj. A handle. Jo, ty vlastně máš jinačí rukojeti. Takže ty můžeš mít stejnou zbraň, ale jinačí rukojeť. Tady to by mi boostnulo damage, protože by to... Potřebuji najít motivity crank, protože to mi normálně dá scaling se sílou na Ačko. Což mi zlepší ještě damage. Juhu! Tenhle víkend budu mít maximálně VR sex s Penem v tanku. Nice. To byla dobrá scéna. To si užil. A stargazer is a survival device. It powers itself by accumulating. The stalkers installed stargazer. Ticho, nerde. Jako zeptal jsem se, že jsem si nabih. Tak, tady máme všechno. Proč je každá to? Proč je každá slovka reference na Metin? Ha! Melvin. Nice. Já to okladím. Teleportovat se na jinačí stargazer. Jo, jasný. Pane Digger, děkuju za Prima. Děkuji ti moc, bratře, za tvůj resa. Jestli bylo ještě něco nahoře. Některé věci myslím, že šly, některé dveře šly otevřít, ale pojďme dále. A se musíš portnout, ne? Ono dělo nepustí ven odsuď. Dobře, beru zpátky. Teďko lžeš. Je vpravo dole. Če, já bych vám nikdy nelhal. To já jenom, kdybych lhal, tak jenom roleplayuju, jenom erpim. Jako, abyste se víc cítili do téhle hry. Elysion Boulevard, Cloudy Morning. Cloudy Morning je, když si v sobotu v 9 ráno pustíte Twitch a už je checkout online. Ok, če, já už fakt končím dneska. To byl můj poslední vtip. Raven 369 píše, já si dám kvalitní sex, jakmile se žena vrátí na sračku domů. To je nejlepší pro mě, u toho mlátí přes pytel. Víš, co je nejhorší? Že po 4 týdnech, ty vole, bych pravděpodobně byl vděčný za tohle. Hail to the king, baby. Ha? Hey, let's be more careful. The Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. Bratrství Černého králíka. My name is Gemini. We'll talk later, but we're safe. Nechutné. To byla lanovka na sněžku. Držte píču, vole, na té lanovce jsem málem byl. Pojtás, dej donate na 19 korun. Ne, dneska je točka. Stargazer. Mluvit s Geminiem. Tak, a jedeme.
upgradenutá zbraň, větší síla. Můžeme to prosprintit rovnou na druhýho bose na tom mostě, to si ještě pamatuju, takže... Legionar. Get over here! To je Mortal Kombat reference ze včerejška, chápete? Jakože jsem Scorpio. Ty vole, to bylo perfect perry jako prase. To mě sralo včera, že to Scorpion včera neřekl ani jednou. Řek, hnedka na začátku. Už si myslel tři legendární zbraně. Já jsem myslel epickou reakci na Clash of Stars. Oh no! Zdraví, tento rok som si tiež prešiel drastickým rozchodom po 4 rokoch a tvoj humor bol jeden z dôvodov, prečo som to neukončil. Ďakujem, Agrlov. Máte jízdíky za 500 korun. Ja bych svůj rozchod rozhodne neoznačil za drastický, ale děkuji ti za 500 korun, chápu, to je milý to, šéfe. Nějak to zvládneme spolu, OK? Děkuji ti za 500 korun, děkuji za takové pozitivní zprávu, zůstaň silný, soustřeď se na sebe. Stojí za to. That was long ago, before the puppet frenzy. Farmy. Mortal Kombat bych velice rád dohrál, protože ta kampaň byla skvělá. Bohužel, oni se rozhodli, že prostě všechny ty vole, všechny zářijové hry namrdají hnedka vedle sebe. Minusy gift pro Sofiu, který by ti odemknul puppet lingerie outfit, ve kterém by měla jenom spodní prádlo. Sofia by měla jenom negliže, brosky, tak to se musím vrátit zpátky. Uhni pse! Co? Já, on má bouchačku. On má prostě tu, on má normálně, ty, to vypadá, kdyby měl dvou hlavňovku. Au. Če, jak mi to zatím jde? Jde mi to líp než Checkloudovi. Kdo byl u Checklouda a podíval se na jeho první dvě hodiny. Čevo, odnoďte můj gameplay. Poproti Checkymu. Lada F-150. Hovno Lada. To je česká výroba. Ty vole, kde ono to je? Ne. Puppet string, nezájem. Ty vole, co tohle s tou vůbec dělá? No jo, já jsem totální koko, dyť já vlastně ty vole mám ty obrané součástky. Tady je Lada. Ty vole, ta je vodost těžší, ale nabízí mnohem lepší ochranu. Předáme tady ten prostřední, ať nejsem tolik těžkej. Tady nic nemám novýho, tady nemám nic novýho, tady nemám nic novýho, amulet nemám žádnej. Dobrý. To jsou kroužky na penis. Sám jsi čurák. Teda pardon, to bylo moc, to bylo takový jakoby. Už to není co bývalo, byl jsi lepší, ale ty léta už jde vidět na tobě, jak to hraješ. Já jsem rád, že jde vidět, jak to hraju, protože to je tak trošku moje práce, aby bylo vidět, jak ty hry hraju. Ostravský chábr, díky za Kiliáše, děkuju ti. Matys, díky za 500 ještě jednou. Kurva. Attribute per pur purification ampule. Jo, tedy mám nějakou chorobu. Star fragmenty procházejí dimenze, aby splnili lidem přání. Pokud si něco zoufale přeješ, použij tuhle stů. OK. Přeju si... Já se ho přání schovám až do té doby, než to použiju. Počkej, nejsem nabroušený. Můj humor je vybroušen. Čili jestli ISR má 30 hodin, tak jsem si jistý, že ji nedohrajeme. Já jsem nedělal staminu na ten charge, abych mu dal bílej útok.
Auč! Young is X11, díku. Hail to the king, baby. Kde jsou ty časy, kdy Ujta zapal hru a dohrál si jí celo a šel pak na další? Já to si vůbec nevybavuju, bratře, podle mě si prostě to je selektivní paměť. No ta část, takhle ty časy byly pravděpodobně v době, kdy lidi vydrželi u 30-hodinový jakoby hry na streamu, že jo, to je prostě ty vole. Ty jakoby jakožto tvůrce se buď přizpůsobíš, nebo chcípneš, jo, to jsou prostě jako jediný dvě věci. Buď se přizpůsobíš, nebo budeš jeden z těch streamerů, který byli 10 let na téhle platformě, nebo třeba 8. A teďko dělají donate goaly na měsíční nájem, protože už prostě reálně zajímají ty vole tak při lepším 300 lidí, kterým jsou schopný dát sám. Což vzhledem k tomu, že ten sap už je dneska 70 korun, taky není výhra. Já jsem mohl schodit ze střechy, zmrda. Star Fragment! To co je za Soulsborne zvyše? MF, když dostanu novou dobrou Soulsborne hru. Ne, je to Soulsborne, ale je horší než Elden Ring. MF, když nemají Soulsborne hru, kámo, to už je ten žádný mrtvej, já chci rád Soulsbornovky. Press Z button. Nice, teďka mám zkrátku. Přes tu bílou košili už nevypereš. Vyperu, ten olej z toho vždycky spadne sám. Doslova příští měsíc tady další Souls-like. True! To je taková kokotina tohle skvěle. Dobré, co mám s tebou jako dělat? To je absolutně v prdeli, jak je rychlej. Zatracený bílej bastard! Teď to sedlo. Uha, close one. Jsem back! Teď by měl být bonfire, ne? Podle toho dema. Do píči. Swing game is brain na dálku. Get over here! Takže ano, nějakou formou, jo. To je ten rating tak dobrý, co podle něj hodnotí ostatní hry. Ostatní hry se nikdy nehodnotí podle toho, co je doopravdy dobrý, ale hodnotí se podle toho, co je známý. A.k.a. vyjde střílečka, která má open world. To je Far Cry! Jo? Ty třeba ještě jakoby to přirovnat k něčemu, co lidi znají. To je v píči, ty oni tam pěkně blokujou. Pojď sem. Dobrý. Síla je v té hře docela těžká. Dex je easy mod. Jsem rád, že jsem si vzal sílu. A já jsem to hrál na Dex v demo, myslím. Já to věděl, že to je za rohem. To je typická soulovina. Ostrá rourka. Ah, moje rourka na Cox. To je absolutně klasická. Další elektřina, nice. To si nechám na minibose. Do píči, tak ty vole, kde byl ten bonfire? Já si pamatuju, že byl v téhle budově, nebo byl v té další, ne? Ta zbraň nemá kolizi s budovama, to je unplayable! Jdi do prdele. To je v píči, já jdu back. To jakoby, to rovno můžu backnout. Jo, jde to i Crescent Stargazeru. To nedám s takovýma HPčkama. Já musím porazit to v tom bílém saku, v tom bílém kvádru, líp. Better, stronger, faster.
Ta-da-da! Tvě, jak já nevím, mám to zkonzumovat, je to 5000. Hail to the king, baby. Seru na to. Čau Vojtas, aktuálně nám připomíná, že jsi hrál demo průměrně jenom každých 73 sekund, šlo by to častějiš? Ne, ale můžu to vyměnit za připomínání o mým penisu, nebo že jsou teďko super výhodný suby. Třeba teďko je September, díky čemu jsou suby za 70 korun na půl roku, nebo můžete mít Prime suba, který je super výhodný. Protože tam máte i seriály a filmy za 79 permanentně. Jo, ty vlastně můžeš levelovat jenom u ní už. Počkej, kde je ten hotel krát? On je tady dole, ne? Hail to the king. Jo, na X-ku je. Klauné, díky za 25. Skyt! Díky za 69. Falusí, díky za 99. Torpedos, dík za 5 měsíců. Beru penis. Požehnaný, buď penis. Ona hnedka ví, že chci levelovat, chytrá holka. Dám si všechno do životu a budu díky tomu super tanky. Co je vigor? Jo, to je vlastně ta stamka. Kapacita je váha a rezisty. Tohle je damage. Takhle jsem s tím happy. Děkuji! Overleveling. Fuck yeah. Tatíček Stalin, díky za 5 měsíců. Do píči, už mi to píše Ergo, který získáš tím, že porazíš bose extrémně vzácný. Shit. Já třeba víc flašek. Nice. XPLi dík za 1000 korun českých, čem můžu dostat masivní dvojitý V pro tady z toho frajera, sponzora dnešního streamu. Je tak dobrý. Děkuju ti moc, bratře, za takovýhle velký donor. Miluju každého, kdo podporuje tady z tu Gaming Clown Show. To je Bloodborne 2. No, to je Bloodborne na PC, oni to konečně oznámili. A rovnou vydali včera po State of Play. Če, já nevím, možná jsem měl ten Dex, já začínám mít pochyby. Možná jsem teplouš, který prostě chodí Dex, aby byl super rychlej a švihal ty enemáky. Možná si prostě nezasloužím strength. Jaká je vaše upřímná reakce na tuto informaci? Markus by řekl, že pochyby přichází po chybách. True, my king! Markus by řekl, pochyby, na ty nemám čas, protože přichází až po chybách a já žádný chyby nedělám. Zítra 1000 kliků, za to, že jsi šel, strength build a pomyslel si během něj na Dex. Co se to, čím se vylepšuje ten počet flašek, ne, čím to bylo, ty nedáš ani 20 kliků, dobré, zlápeno, ty dáš 20 díků, hahaha, sleduj, jak teď napíše, to je pravda. Kdo mě zase snipuje? Tak dělej, až po tobě. Jsou stream snipeři. Ten bílej už tady není. Když ho zabiješ jednou, tak mizí. Takže to je taková ta unikátní mobka, jo.
Víš, že můžeš hlasovat k Markuse, můžeš hlasovat pro Markuse na český slavíky v historii, teda v kategorii hip-hop rap. Nice. Epic mobky jsou po poražení pryč, no, vypadá to tak. Což je nice. Počkej, někdo zapomněl brousit. Brousíme! Jak to vypadá, upravili ty úskoky z dema. Jsou v kombatu o dost lepší ty úskoky, no. Prý myslím, že jdou snad i upgrade, no ještě, ale podle mě nejdou a někdo lhal. Důležité je, že mi přijde, že skáčeš o dost dál. Jsou jako valuable během boss fightu. Ty kurvičko! Přestaň po mně házet elektrický sračku. Blok. Druhý blok. Chat, viděli jste to. Jsem úplně zničil zbraň. Po tom prvním bossovi jdu update note, ta upgrade note. Počkej, po jakým? Tři fóry jdou. Shit. Jsem rád, že jsem je prodal. Jo, až ten policajt, OK. Takže po policajtovi dáme upgrade. Whoop, whoop, it's a sound of a police! Co máš toho přížnost? To je Souls hra. To asi nejde prodat. No nejde to prodat, ale jde použít, jakože z toho skonzumuješ ty souly na levely, což už jsem udělal. Pre 5000, kamo, 5 litrům se nedalo odolat, že jo? A, do prdele. Malkinátor, díky za 45. Zmrzlý muž, moje Louise a Charlotte, můj poklad, nic neslyším. Oh-oh. Krásný. No. OK, chat, seru na něj. Dávám tam elektřinu. Dává taky elektřinu. To je šokující informace, že má tady ve 100 AOE. Let's go! Čekio oběhl a utekl. Ha! Teď se přiznal, že se dělá na Čekio. Moc permaban. Bloodborne a Soul s ním baví, ale tohle mě podle streamu zatím moc nechytlo. Zajímavé. Life amulet? Dávaj mi sem tu sračku. Zvyšujeme max HP. Yes! Podívejte se na ten bar, jak je dlouhý, jak je tučný, jak je... ...lahodný. Tada! BBB, bonfire! Život je dobrý! Ty vezmi křuplo v zádech. Já zkusím k ní, abych leveloval vlastně. Proč nejde levelovat u bonfireu? To nevidím jako důvod. Je to kvůli tomu, že mě ty developeři trolej? Why, hello! I didn't know anyone was alive out here. I know what you're thinking, but I'm not a burglar. I'm just crashing in an abandoned house for a while. Přesně, on není squatter, on jenom spí v opuštěném baráku. Chvilku. For your information, I didn't steal this. Já jsem neřekl, že jsi něco ukrad. Co máš dobrýho? Electric coil. Death Ergo. OK, jako si nic nechci, děkuju. Jo, tady je si ten výtah, to je zkratka. Drrrr. Jde zabít tu NPC? Nevím, možná jo, ale nebudu to zkoušet. Tak, tady les bylo... Ne, tak tady to ještě není. No jistě, vole, kominík z boku, mě tady odmítá. No tak, hro. Já už chápu, proč na Steam recenzích říkali, že ta hra je moc těžká. Teď jsem vyloženě dostal bídu jako prase. Ono to nemá hudbu, nebo to má jenom zvuky v okolí? A jak to Dark Souls během tady z těch lokací a fightů taky nemá? Už mi to přijde jako Dark Souls 18. století. Soulovka je podobná jako Dark Souls. Impossible. Do píču, mě bych ti snipnul. Wait.
Butterfly. Za ním. Is that a butterfly? Jo, je, same jo. Why is the echo reacting like that? If you want to check it out, I can take point. Dávaj. Dimenzionální motýl se občas objeví. Může ho detekovat a pak je červený. Zabij ho, aby si získal důležitý materiály. Takže to je doslova jako Crystal Lizard z Dark Souls. To jak tam visí. Vidíš ho? Get over here! Ahojda! Chat, není to jednoduchý být takhle dobrý ve videohrách. Vyžaduje to nulový život a konstantní gameplay. Takže buďte rádi, že to dělám za vás. Long Dark jsem nehrál. Vím, o co jde, prej to je dobrý. To se asi umřel na tutoriál bossovi. Neumřel, to bylo pro content jenom, aby tady pár lidí dostalo sava. Tady se dělal questlinka, že jo? Pane Vizour, dík za 23. Otis, děkuju za roční, děkuju. This must be your first time. Jsem v karanténní zóně. COVID 2024. For most people, this is their last stop. Jsi hodný Samaritán, že jsi sem přišel. Já jsem přišel pro expi. Můžu poprosit o laskavost? Moje rodina mi vzala dítě a poslala mě sem. Je to pro moje dobro, ale bylo to heartless. Dítě musí být se svojí matkou. Prosím, běž do Krat City Hall a přivez mi dítě. Najdu jí. Konečně uvidím Elenu. Už mám šupiny přes oči. Ještě než přijdu o zrak. Should we check it out? Můžeme, ale ona oslepne dřív, než ho stihnu přivíst. Možná. Tohle bylo ještě v demo, ano. A kurva, chat, je zde policista. Snad by přiletěl z Paříže s covidem. No a jak ty vole, byl to velký event a byl tam několik dní, to nevím. Tak tady nejde o to, ty vole, že by jako covid neexistoval, tady jde o to, že to z toho, jestli to už jsou ty varianty, co už mají relativně klidný průběh, takže je zvládnutý. Ty vole, kolik má kurva životů? To je pěkně v píči dole. Čet zítra se mě má jít holka a potřebuji poradit nějakej dobrej hore. To je v prdeli, jak je silnej. Já jsem měl covid dvakrát. Jednou v první vlně a po druhý to, po... Ještě jako vstěc tu jako mírnější variantu a oba dva covidy jsem streamoval všechny dny. Ani jeden den jsem neležel. Do prdele. Ježiš, tady jsou tyhle pasti. Kámo, proč mám jenom tři láhve, prostě mě to docela omezuje. Jakoby nestačilo, že jsem omezený sám. Jeden moonstone, tyhle, já bych si mohl dát zbraň na dvojku, podle mě už s tímhle. Že? Na to bylo potřeba nějaký souly. Minimálně pěti bábů. Pěti bábů dostalo na jedničku, na dvojku to bude... Ty tři láhve jsou na celou hru, by the way. Ale píčovina! To je taková lež. To říkáte jenom, abych znervoznil. Tady jsem ještě nebyl. Další jeden moonstone. Jo, tak to půjde na plus tři, jak nic. Teď to jde odemknout, že jo? Tak jdi do prdele. Musím jít z druhé strany tím žebříkem.
taky má furt jenom 3 flasky a on určitě neví, kde se upgradeují. Já mám ten hidden knowledge už. Ego fragment. Ne, tohle už znovu ne. Dobrý je, že když ho jednou porazím, tak máme klid. Doporučuji zahrát demo Ghost Runner 2, je to dobrý? Je tam to, větší, je tam nějaká větší změna oproti jedničce. Ty vole, jak to, že už není zase bílej? Taká píčovina vždycky vydrží tak krátkou dobu, že to nemám stihnout, že to nestihám to... Nestihám to využít. Paříži a bílej, kdo to kdy, ty vole, slyšel? Moment. Kurva, já nemám žádný HPčka, žádný flašky. Někdo tady kašle. Někdo má COVID už. To ti volal Michal, protože ta hra s tebou pěkně vyjebává. Ne, asi. Michal už v šestej smysl se nakopnul a říkal si, ty vole, to je divný. Kdo ho to jebe? Workshop Union Standard Insulation Converter. To je tady? Jo. Váha je vodost větší, physical damage, din, to je ve všem lepší, pojďme si to vzít. A kolik mám equip load? 55%. Od kdy je Fetrol? To bych chtělo ty vole zase zjistit, já... Kdo mluví? Já nevím, od kolika procent je tady. Já nevím, od kolika je Fetrol. Pete, je vždycky dobrý vědět tady ve těch hrách, abych to, aby potom se podle toho přizpůsobil, až tak dával body do equip loadu. Murphy je super cool policejní konstabl. Včetně volali developeři, respektive Metla říká, že jestli Top Dono bude liter, tak to musím vypnout a jít na Mortal Kombat. Že to je prej pravidlo. Teďko nový ve skvadu v rámci toho, aby jsme byli profitabilní a ve Forbesu i příští rok. Od kolika je Fetrol, najdi si BMI. Policejního konstábla zjebu. Já si jdu vylepšit tu zbraň. A pak se vrátím i pro ty zapomenutý soule, ale teď zase nemám HPčka, takže já musím... Kurva, já jsem chtěl do hotelu. Ale BMI je nadváha. Fenol BMI je index primárně, víš? Ono to tam musí být nějaká hodnota. Musí se jít Top Dono sám v sobě. Ne, asi já můžu pokračovat hrát, kolik chci. 95 BMI. Fenol, když si máš 95 BMI, tak už jsi mrtvá. Ti jenom jako říkám. Dobrý večer, pane Fischer, bohužel se nám všechen alkohol, co jste si u nás objedal, byl kontaminovaný z jedné našich palíren. Žufánek hodil kilo, bráškovice 2-0 se ruší. Oh no! Mám zkažený celý konec roku, ty vole, jako by nestačilo, že odložili Dunu. GG, čas vypnout stream na straně.